Celý rozhovor v plné nesestříhané podobě najdeš jako podcast v apkách Spotify, Apple a Google Podcast. Link najdeš dole v popisku videa. jsem se právě chtěl zeptat, jestli jako s naším přibývajícím věkem, jestli, jestli to bolí víc nebo jestli z toho jí díl. Ale já jsem si furt říkal, že jako... Jako čemůž... ty jsi furt maďas proti mně, že? takže nechci, nechci, tě schazovat, ale... Ale ten moment, kdy, mě, kdy jsem se srazil s tím týmkem, mi to hrozně vtipný, protože To byly úplně všechny ty emoce najednou. Já měl radost, teď jsem byl smutný, že jsem čtvrtý, jsem si převzít tu cenu a do toho prostě mi tam týpek omylem dá nohu pod skate, já jsem totálně rozbil držku před prostě všema těma divákama, co tam byli, prostě. že? a všichni Uuu, Jde vlastně o takový jako letní den ve skateparku, plný zábavy, ale hlavně jako i koupání. No. Že ten koncept je takový, že přejdeme do skateparku a vlastně ty bazény, který se nám jezdí na skateu, tak napustíme vodou a uděláme z toho fakt bazén. Takže je to prostě skateování ve skateparku, hudba, týdlo, ale zároveň přesně jako koupání, skoky do vody a nesmyslné disciplíny na skatetu. Čau, já jsem Martin a dneska tady na rozhovoru máme Maxa Habance, a.k.a. jednoho z nejvizibilnějších skaterů podle mě České republiky a takovou tu druhou generaci legend, když nepočíváme ty úplní oldschooláky. Čos! Čau. Hele, jak se vede vlastně, mi řekni za začátku úplně. To je pohoda, snažím si užívat léta, mám docela teď teďkon tak nějak v rámci možností trošku je volna, takže je to fajn. Už se, už se to vrací zpátky po té koroně, ty, ty akce nějak, nebo, nebo furt máš klídeček oproti tomu, co bylo předtím? Vrací se to extrémně a mě přijde, že já v té sezóně mám vždycky návaly. Přesně jako by třeba konec června je totální brutál, pak přes prázdniny se trošku uklidní a pak zase třeba jako září je šílený. Yes. Takže teď mám konečně pocit, že se můžu trošku nadechnout a mít nějaký volný dny a pak se jako připravit na to, co mě čeká. No. Ale i tak to mám naplánovaný o hodně. Když jsi zmiňoval konec června, tak uh, je si očekávatelný, že se trošku budeme bavit o mystiku. Jak jsi užil le, letošní letoční, rok? Hle, super. Mně přijde, že vlastně už na sebe nevývím takový tlak, abych tam nějak jakoby skateoval, vyhrával a tak a prostě se jdu fakt, jakoby užít a zajezdit si. Vždycky hrozně rád potkám prostě kámoše z celého světa, co přejdu se za závodit. Takže letos to bylo super. Jsi před pár hodinama právě vydal video, video z mystiku a Myslím, že tam je hrozně vědět přesně ta radost, jako o čem teď mluvíš, že jsi to fakt jako užíval, líbilo se mi tam, že tam nějaký tvůj felák dal trikatista úplně, jebnul deskou vozem, že to je takový, takový jako když fakt dobrý kamarádi si spolu užívají hodně zábavy, ne? Jo, právě jako vlastně byly ty různé závody, které byly jako kvalifikace na olympiádu a všechny ty věci, tak ty jsou jako vlastně jako brutálně seriózní, je tam hrozně moc pravidel a vlastně ten mystik je furt taková jako punková akce, kde si člověk fakt jako by užije ten surový skateboarding a mě baví závody a když to je v kombinaci s tímhle, že taky jako by je uvolněnější, tak je to úplně perfektní. Hele, já jsem si myslel, jak to probíhá, když, když jako máš před sebou jízdu, tak ty máš vyloženě naplánovanou choreografii a nebo, a nebo, si řekneš před, před nějakým ty tyhle, teď mi ta noha dobře sedí na gripu, tak já tam pošlu tenhle ten nesmysl. Máš to jako trik od triku, anebo se to někdy trošku mění? Ty se zase jako použil zajímavý slovo, to bych asi jako neřekl, úplně, ale vím přesně, jakoby, co pojedu. A dokonce vím, že když třeba něco zkazím v polovině té jízdy, takže pak budu dělat něco těžšího místo toho. Jo. Takže vím to všechno předem a málo kdy improvizuju. Občas se mi stane, že třeba zbyde posledních pět sekund, tak tam rychle ještě něco pošlu, ale i většinou ten trik poslední navíc, vím, co to bude. A kdyby se měli vzít ostatní skatery, jako jsou, jsou, tam nějaký šakalové, který prostě jenom jedou podle, podle toho, nebo všichni nějak přemýšlejí nad tím, co pojedou za triky dopředu? Podle mě dřív to bylo tak, že jako lidi jezdili, jak tu cítili a tak dále, ale myslím si, že kdyby dneska jezdil takhle závody, tak jako daleko nedojdeš. Ono jo. se to nezdá, ale fakt v té minutě se pak ztratíš, najednou nevíš kam jet, co máš dělat a jako jediný, k čemu to vede, že spadneš. Takže ty fakt jako potřebuješ nepřemýšlet a jenom je to, co máš prostě jako naučený a po paměti to vracet. Je třeba pro Čechy výhoda, že ten mystik je na štvanici? Jakože mění se hodně ten park před těma závodama, nebo, nebo si to můžeš trošičku najet jako díl než ostatní jezdci? Je super, jestli to můžeme najet. Na druhou stranu je to nevýhoda v tom, že lidi už vědí, co tam budeme dělat, znají nás a vlastně nemáme takový ten moment toho překvapení, co má někdo, kdo sem přijede poprvé. a to je pak jakoby, znát na těch výsledcích, i na těch reakcích těch lidí, že prostě fakt někdo dopřijede sem poprvé, lidi ho vidějí, tak má prostě mega hype, protože je to něco nového v tom videu si říkal vlastně, že se ti letos povedl nějaký trik, který se ti minule nepovedl. Co, co to přesně bylo? A zkus to popsat tak, aby to pochopil třeba někdo, kdo neznáme na triku. Ne, já měl fakt dobrý den a taková jako nejtěžší věc, co dělám, je vlastně 3 flip do nose grindu ze zítky dolů. Což vlastně jako by skate se protočí o 360 stupňů, ještě jedno takhle, a pak dopadnete jenom na předek, na trek, na tu zítku se jdete to dolů a vrátíte. To bylo na tom zábradlí, tam si hodil. No, na nějaký velký zdi. Aha. A to je prostě, <laughs> abych to popsal jednoduše, tak je to věc, kterou kdybych šel jen tak jezdit, tak bych za ani nedělal na tak velký překážce. A kdyby jo, tak by to trvalo prostě třeba půl hodiny, 30 pokusů. A prostě letos jsem se rozjel a udělal jsem to na první pokus. Takže jako samozřejmě jsem z toho měl radost. Jsem si teď vzpomněl trošku odbočím. My jsme si kdysi dávno povídali v podstatě o tom, jak probíhá natáčení videa skateového že ty víš, že musíš na tomhle spotu něco dát a že prostě přesto nejede vlak, když to nedáš a že fakt jako třeba i druhý den se tam pak člověk musí vracet a už je úplně rozsekaný, to musí být jako taky strašný přemáhání, ne? když už máš úplně vykvrdlaný kotníky, rozsekaný ramena. Na tom závodě to je něco jiného, protože ty víš, že jakoby, ten závod je, že ho vody a pak je konec. Ale když máš takhle v hlavě něco velkého, co chceš udělat a děláš to vlastně jako jenom pro sebe, tak je to taková jako bitva sama za sebou. A teď jakoby, třeba nějaký největší triky, co jsem dělal, tak už jako týden předtím jsem věděl a už jsem začínal být nervózní a teď už se ti třeba jako blbě spí. A když to jsou fakt třeba nějaký reality, které jsou obrovský, tak se fakt na to připravuješ jak nějakou prostě bitvu. A pak je najednou je ten den, že jo? a teď prostě staneš, nemáš jídlo, jídlu, jsi nervózní, ale pak, když to dáš, tak je to prostě nejlepší pocit a je to takový úplně jako pocit vítězství jako sám nad sebou, to úplně nejlepší. Jak, jak, moc myslíš, že vlastně umíš padat? Dá se to ještě korigovat, když třeba jedeš nějaký rail a pak letíš na schody? Myslíš si, že jako oproti mě určitě ten pád vychytáš líp, ale třeba oproti sobě před pěti a Myslíš si, že jako zvládneš se nesrolovat na těch schodech, tak jako bys to udělal před pěti rokama? Jo, ty zkušenosti tomu dávají určitě hodně. A už i víš na to si dát pozor, když třeba náhodou někde je trošku něco vlhký, nebo máš třeba něco blbě s prknem, že prostě jako ty desítky let padání už jako něco udělali. A vtipný, jak je, že mi přijde, že budu padat pak jakoby i na jiných věcech. A hlavně <hým> jsem zvyklý na bolest, že jako mě vlastně nerozhodí to, když spadnu a bolí to, to je vlastně normální. Jsem no se právě chtěl zeptat, jestli jako s naším přibývajícím věkem, jestli, jestli, to bolí víc, nebo jestli z toho jí díl. Ale já jsem si furt říkal, že jako... Jako ten čemůže... ty sport maďas proti mě, že jo, takže nechci, nechci, tě schazovat, ale... Ne, jako fakt, jako by já jsem úplně až jako překvapený, že to není nějak jako diametrálně horší. Takže no. zatím v pohodě musíme zaťukat. Uvidíme, jak bude dál. Chlepu, bych měl asi víc padat, musíš, Možná musíš víc trénovat, že to je fakt jako tím, že když jsi zvyklý, že to bolí, tak pak nečekáš nic jiného. A taky asi možná pomůže, když jako máš zpevněné to tělo těma svalama a tím sportem, že, to, že asi to bylo. A Ještě zpátky k tomu mystiku. Ty jsi měl takový tragikomický konec tam, že vlastně si skončil na čtvrtém místě, což je Říká se, že to je ta nejhorší pozice, ale jasně, že to není nejhorší, ale je to takový to, že tě to asi nejvíc nasere. A, ale pak, když si ho asi vyzvednou tu cenu, tak tě ještě tam nechtěně srazil jeden týpek. A to jako, když jsi nešťastný z toho, že, že jsi skončil čtvrtý a ne třetí, a ještě tě před těma všemi lidmi někdo se střelí, že jdeš na záda. Jako, co se ti honí hlavou? To si musel být vytočené úplně do bělané. Ale já už jsem fakt jako tolik závodů a tolikrát mě třeba ohodnotili, tak jak jsem s tím úplně nesouhlasil, nebo tak, že po mně to už úplně stejka. Že, jako, já jsem rád, že jsem vzal, to, co jsem chtěl. A to, je nějaký tě místo, ty rozhodčí ve finále, jakoby, je asi úplně jedno. Za deset let si furt řeknu, vrátil jsem ten trik, co jsem chtěl udělat, měl jsem z toho největší radost. A jestli jsem byl desátý nebo druhý, první, nevím, asi jedno. Ale ten moment, kdy, mě, kdy jsem se srazil s tím týkem, mě to všechno hrozně vtipný, protože jakoby, to bylo úplně všechny ty emoce najednou. Já měl radost, teď jsem byl smutný, že jsem čtvrtý, jsem si jel převzít tu cenu a do toho prostě mi tam týpek omylem dá nohu pod skate, já jsem totálně rozbil držku před prostě všema těma divákama, co tam byli, že? a všichni já. Skvělý, jako to mám uložený ten závěr v telefonu a myslím, že se na tom budu smát ještě hodně, hodně let. Jo. Já jsem, jako já jsem tam hrozně docenil, že ses pak, jako, že ses tam smál ve výsledku. Že? Může co to máš dělat? Že, že jsem se sně, jako, že si po něm nehodil tu desku. Ale jako znalzva, nebo to byl úplně random týpek? Ne, to byl úplně random týpek. A to bylo, to bylo, celý prostě úplně random. Já jsem si jel na vyhlášení a on zrovna někam šel a fakt to vyšlo tak, že udělal přesně ten krok prostě pod to moje kolečko. A teď ještě, jako já se umím vyhnout, víš co, prostě na skateu jezdím 25 let, jako já umím dělat vůbec na posledních to vteřinu, ale to prostě nešlo. Ten jsem udělal vůbec nic. Uf, tipný, no. pojďme, pojďme si popovídat o zajímavé věci, která nás teď čeká po sedmi letech. Red Bull Max Pool Party. Zkus trošku popsat třeba, o co jde. Pro někoho, kdo neví, kdo to nezažil. Jde vlastně o takový jako letní den ve skateparku, plný zábavy, ale hlavně jako i koupání, no. Že ten koncept je takový, že přejdeme do skateparku a vlastně ty bazény, který se mají na skateu, tak napustíme vodou a uděláme z toho fakt bazén. Takže je to prostě skateování ve skateparku, hudba, jídlo, ale zároveň přesně jako koupání, skoky do vody a nesmyslné disciplíny na skateu. Mám, jak je to náročný produkčně jako vyřešit třeba to, že napustíš ten bol, že ho napustíš vodou? Oni na to nejsou vlastně uspůsobený, ne? Většinou z 99%. Oni jsou uspůsobený na to, aby jako udrželi sami sebe, udrželi i tu vodu, to je úplně v pohodě. No spíš jako to vypuštěný. je to i, i, zapuštěný a jsou tam i kanály, protože kvůli tomu, že když prší ve parku, tak to jde vypustit v pohodě. Problém je, že nejsou udělaný na to, aby ta voda v tom vypadala hezky. Takže třeba když jsme dělali před těma sedmi lety, tak když jsme to napustili, tak ta voda nebyla úplně modrá třeba. <laughs> Takhle tentokrát už to vychytáme a bude to prostě hezký na fotkách, úplně průzračný, jak se to těším. Já jsem viděl, že se dělají i nějaký barvy vadovody. Ekologický, že tam je tak, že máš to <laughs> zase nechceme tam skočit do té vody a vylízt k šmoulové, víš co. <laughs> <laughs> a já myslím, že to je ale vychytaný, ale každopádně, uh, co tam bude za ty disciplíny? Tam bude nějaký kontest, teda si říkal, Hele, ne, Bude mít i bazény ten bazén je vlastně jako taky trošku zapuštěný, a jsou skočky jako ze strany do něj, takže bude samozřejmě jako nejlepší skok, že se prostě na skateu, to skate necháš za sebou, já trojitý salto do šipky do bazénu, tak to je jedna idea. Potom tam bude The Trace, což je docela zábavná věc, kdy vlastně lidi proti sobě budou závodit vlastně jako trasu a ten, kdo první jako zajede do toho bazénu, tak postupuje dál, nebo jako i pavouk a prostě nejrychlejší vyhrává. Jako něco jako pump track nějaký nebo... No, jaká vlastně, je to ve parku, takže jo. trasu vlastně, tak kdyby si ho pump track a s tím, že to skončí prostě v tom bazénu, Ustý. kde bude cíl ve vodě. Takže to bude jaký určitě zábavný. A pak tam máme nějaký skok do vejšky, v Brně by měl být trail přes bazén, že neskočíš Pistým. na zábradlí, přejedeš ten bazén, když Ideál se nepovede, tak spadneš do vody. Hele, ten skok do výšky, já jsem, já jsem teď byl u Kohoutu, jak je tam ta exibice. <laughs> tam stál vedle toho skoku, já vůbec nechápu, kam jste tam lítali, jakože Dan Rahman ten tam letěl jako tak čtyřikrát vejš, než jsem já. Ty pády na ty kotníky, jako... To, a ono to asi prostě souvisí s tím, že jak celý život dopadáš na ty kotníky, tak prostě jsi schopný z těch dvou a půl dopadnout na země A ne, ne, neprolomit si kotník z jedné nohy na druhou. Je, já přemýšlím, čemu bych to přirovnal, ale fakt jako mě to nepřijde tak hrozný. No mě to fascinuje, protože já jsem si párkrát nějak rozsekal kotník a mám s tím problém doteď. Jakože já, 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 když špát, šlápně, špatně šlápnu na přechod pro tak to jsem si to zrovna minulý rok, že jsem si ho vyhodil takhle. Tak jako tak když, když, máš úplně vykloktaný, že mě to úplně fascinuje, že to drží. Tak samozřejmě, když máš vykloktaný kotník, tak musíš dělat něco pro to, aby ti víc držel. A to je jako by to už třeba, co lidi hodně nevědějí, že spousta z nás prostě chodí cvičit, drží se jako, tak nějak jako pohromadě, aby se přesně tady to nedělo. A to je to, co jsi říkal, že samozřejmě čím víc to tělo je jako obalené nějakýma svalama a spevněný, tak tím spíš se ti nic nestane. No. A když se vrátíme k tým uh, Red Bull Max Pool Party, tak kolik tře předpokládáš třeba, že tam bude lidí? Protože po těch sedmi letech se na to asi dost lidí bude těšit. Je tam jako nějaký omezený vstup, nebo, nebo je to prostě volný? Je to volný a já doufám, že tam bude narováno. <laughs> ne, ale uvidíme, jak to dopadne. Já jsem hrozně zvědavý a těším se, že to po těch sedmi letech vrátí, protože uh, vlastně tenkrát, sedm tak hrozně dlouho, ale když jsem to vzpomenu, tak třeba nebyl Instastories ještě ani chápeš? že kdyby nikdo nebyl na té akci, nemusí nahrávat Instastories. Takže teď to bude hrozně posunutý tím, že vlastně je to docela zajímavý koncept podle mě a zároveň je to takový to, že se to bude trošku šířit díky tomu, dle, že mi někdo přijde a tady prostě napuštěný bazén něco a pak dorazí další lidi. Já jste předběhli dobu, teď to možná bude o dost praktičtější to dělat. Ale a kde přesně a kdy to teda bude, ať to, ať to můžeme ještě trošku odpromovat? Teď řešíme, že 9.7. by to mělo být v Radotíně, vlastně v Praze. A Akrát se musíme rozhodnout těsně předtím, jestli to opravdu bude kvůli počasí. A potom 16.7. bude v Brně a tam to vypadá, se zatím hodně pozitivně, takže to vypadá, že to klapne. Takže Brno stoprocentně a když tak Praha se posune třeba týden po Brně nebo? No, Třeba potom dál, ale jo. nejlepší asi bude, když lidi budou sledovat moje sítě a já to tam fakt těsně předtím budu nahazovat jako ty aktuální informace kolem toho. Protože samozřejmě na tady tu akci fakt zásadní, to by bylo hezky, protože jako nechceš se tam vykoupat v dešti, že jo? <laughs> no, jasně. No, prosím tě, nemůžu si to odpustit, ale když už jsme o akcích, které dlouho tady nebyly, nebo po tvých projektech, já vím, že o tom mluvíš často, ale co, co Skate of Mind, jak, jak to máte teď vymyšlené? Jenom zběžně, protože třeba lidi, kteří sledují Refresher, tak nevěděli ty jiné rozhovory, tak se potom nemusíme pídit za tak hluboce, ale jenom aspoň v okrajově. Tak my jsme skončili vlastně tím filmem, který byl o cestě kolem světa, takže jsme si tu leti už dali docela vysoko. A pak tak nějak, když jsem vymýšlel další koncepty, tak přišly různé komplikace, korona, zákaz, cestování a tak dále. A vlastně až teď se ten svět jako vlastně vrátil do jakého stádia, že si říkám, že by zase vlastně něco takového jako cestovního velkého bylo možné. A trošku jsem jako rodí nějaký koncepty v hlavě a doufám, že to třeba jako v horizontu tu roku pár klapne a bude další díl, protože taká má srdcovka a myslím si, že máme ještě furt tam to posunout. A třeba máš v hlavě, jako kdyby si ideálně chtěl začít natáčet? Já bych chtěl, protože ta cesta kolem světa, No to zní jako hrozně obrovský, ale vlastně jsme jezdili po takových místech, které jsou jako, vlastně v pohodě navštívit. Já New York, Los Angeles, Tokio, nic jako extra složitýho. Ale mě by bavilo naopak jako to převrátit na místa, kam by normálně jako člověk asi moc nejel. Takže třeba downhill v Rakousku. Tak Rakousko to je furt země, mě by fakt jako jižní, jižní Amerika, fakt takový ty místa Kolumbie a takovýhle jako Mexiko. jako místa, kde vlastně nechceš vytáhnout kameru moc ani. No jasně, to je teda za, zajímavý a, a předpokládám, že asi Cranes budou hlavním sponzorem Skate of Mind. Jo, já budu sponzorovat sám svůj vlastní <laughs> projekt a budu hrdým partnerem Maxima Habonce. <laughs> ne, jak, jak to máte teď se značkou, jak vám to facha? Uh, asi líp, než jsme ho vůbec kdy čekali. My, když jsme fakt začínali s Cranes, tak jsme čekali, že to bude e-shop, na kterém prodáme pár prkent, který na který bude moje jméno a bude to jako fajn a vlastně nám to trošku nechci říct, přerostlo přes hlavu, ale uh, tady vyrostlo nám to rychle, než jsme čekali. Třeba jako během korony jsme ani neměli vlastně co prodávat, protože jsme prostě byli non-stop sold out. A teď už jsme takový, že jsme zaběhli, máme do skateů a je super vidět lidi, že na tom jezdí a že tomu věří. Tak on když pomeneme tu kvalitu samozřejmě, tak to má nádherný design, že jo? Jo, tak jako snažíme <laughs> se, že právě Hlavně kvalita, že to fakt testujeme úplně všechno samé, aby prostě to bylo 100% a samozřejmě to musí dobře vypadat. Tady, když se potkají ty dvě věci, tak je to nejlepší. No. Furt děláš jakoby, většinu těch designů ty? Tak 70%. 70%. No, pak mě hodně baví, když třeba děláme nějaký kolaborace s různými umělcema, že teď jsme měli vlastně jeden že, s Katkou Lexovou, dělal vlastně tři designy, co se dějí do sebe a to je taková jako secovka pro mě, že to je jako hezký. Další naše spolužačka. Jo, jo. Kdybyste nevěděli, tak my jsme všichni chodili na stejnou školu. Hele, a mě se, mě se, třeba jako hrozně baví koncepty. A jenom jestli jste na tom přemýšleli, nebo třeba kdybych tě dal semínko do hlavy. A když už spolupracujete s umělcem a nepřemýšleli jste nad tím udělat já nevím, s, s moderátora, může... že bychom udělali nějaký kolabo. Nějaký kolabo s moderátora, že by se tam nahrála zvuková stopa mýho upuštěného hlasu. Ne, a třeba nějakou vernisáž. Jakože fakt, víš co, vy vy vyvěsit ty umělecké díla, což ty některé desky jsou, tak je prostě vyvěsit na stěnu a udělat nějakou takovouhle zajímavou akci, takovou tu distingovanou jako Jakože mě třeba baví tyhle kontrasty, a nevím, jestli to není úplně proti. Mě by to taky bavilo. Já jenom mám hrozný problém uh, jako se brát vážně tomhle ohledu. Že mě baví designovat ty prkna, mám rád, že to vypadá jako dobře, ale nevím, jestli bych pověsil svoje prkna někam na do galerie a řekl, tohle je ty je umění. Uvidujte to. Víš, jako že nevím. Ne, <coughs> tak. Já jsem myslel, že, že třeba můžeš mít variantu, že budeš mít polovinu designu tvýho a rozdáš umělcům, ať udělají druhou půlku. Bude jak na to navážou, anebo kompletně jim rozdat jakoby ty desky jenom s nějakýma za, zadanýma bodama, a že by to mohlo být takový zajímavý stmelení a propojení těch světů. Protože přece jenom, když vezmeš, já nevím, Olympiádu a všechno to, kam se ten skateboarding posouvá, tak se to tak už to není jako jenom takový ten hyperpunk a možná by to mohli docela lidi ocenit a ukázat to zase dalším jiným lidem, že třeba se tam může podívat i někdo, kdo má doma mladýho začínajícího skatera, úplně s tím nesouhlasí a pak si řekne, no já jsou tam docela sympatický lidi. Mě bavilo, kdyby tam ty skatey byly třeba jako nový a pak uskatovaný, víš, že by to bylo vedle sebe a vidět ten, že já třeba když dělám ten design, tak že řeším, jak to prkno bude stárnout. Že třeba nerad dělám černý designy, protože vím, že to pak divně stárne a vždycky dělám spíš barevný, světlý, pak, když se to vojezdí jak to vypálí, jo to by možná taky zajímavý vědět. Hele, no to, to je dobrý, no. no vidíš to, tady vymyslíme ještě koncept nějaký zajímavý. Ne, hele, a uh, jak dlouho, to si určitě taky říkal, ale mi to teď jenom tak napadlo, jako, jak dlouho ti trvá uh, deska jedna zničit? Jo, ty je změna deska třeba dva, tři týdny. Dva, tři týdny? No, ale to, to je díl, než jsem čekal, člověče. No, já už jsem taky líně přemontovávat. Jo. <laughs> ne, ne. ne. Uh, pak to většinou dávám ještě třeba jako klukům, že na tom jezdí další tento to se dá dalšímu, je se stane, že třeba svoje prkno vidím o dva roky později, třeba někde na Slovensku. A víš, a poznám to kvůli tomu, že znám nějakou nálepku a to tam furt tak trošku je. A to je docela zábavný vidět. Takže nejezdíš do zlomená, ale třeba jako do, jakého pointu jezdíš to, ty desky? jakože do nějakého třeba, že poznáš už nějaký jakoby větší flex tam v tom? Nebo... Trošku to už ztratí tu pružnost, jakou to potřebuje mít, ten pop a tak dále. Ale možná část toho je jenom, že jsem rozmazlený kolikrát taky třeba vydáváme nový designy, takže potřebuji vlastně jezdit na tom aktuálním, takže to měním jenom kvůli tomu, abych vlastně měl ty, jako ty aktuální prky, na co máme. Ono to je potřeba odpromovat, vědět. A ty vlastně to i docela šikovně promuješ na svém YouTube kanálu. Ten ti celkem frčí. Já jsem se koukal teď po kolika, po 21 hodinách na to video z toho mystiku a já si nepamatuju, kolik tam bylo, ale vlastně tam bylo docela dost news, že ty lidi na to fakt už se dá říct čekaj. Máš nějaký jako konkrétnější plány s tím kanálem? jakože třeba kterým směrem se to bude ubírat, nebo furt to budeš držet jako tímhle s tím směrem. Mně přijde hrozně zajímavý, že bylo, když jsem to začal řešit, a nevím, na na YouTube třeba pět let, a za tu dobu se vlastně ten svět těch sociálních sítí jakoby hrozně vyvinul. Mm -hmm. když jsem s ním začínal, tak to pro mě bylo tak jako koníček, že mě bavilo natáčet, chtěl jsem ukázat víc ze světa skateboardingu, ale vůbec to nebyl jako nějaký biznisový plán nebo něco takového. Když to teď, když se pohnu jako do dneška, tak mi přijde, že fakt, jakoby, lidi mají kolikrát jako fakt přesně jako tříletý plány, tady prostě je můj YouTube kanál je můj hlavní biznis a takovéhle věci. A já nevím, jestli k tomu zvládnu jako to přistoupit, jako, že furt to dělám tak, jako, že si řekneme s Danem, jo, chcem si zkusit downhill na skateu, tak pojďme to zkusit a natočíme to. A vlastně. není to úplně nějaký, že bych nějaký jako fakt hustý koncept. Já jsem právě tě chtěl trošku nahrát malou domů, protože zase... Já jsem se samozřejmě koukal na nějaký rozhovory, pečlivě jsem se připravoval a vím, že si vyprávěl o tom, že se snažíš přemlouvat lidi nebo jim ukazovat to, že je nejhorší, když začínajícímu skaterovi, třeba koupí uh, nějakou desku ze, ze, já přemýšlím, jak to říct, bez značky, prostě z nějakého toho sportovního jsi jsi no, a že, že, třeba i ty vaše skatey, takže to děláte, že si to každý má poskládat sám, aby to bylo individuální a každý si zvykl na ten svůj setup. A právě já vím, že, že už máš i pár nějakých instruktážních videí pro mladý, tak jestli jako třeba budeš zapojovat víc tohle z toho do, do toho svého pořadu. Tak to tam vlastně je, ty videa, přijím, že lidi se můžou najít i zpětně a dobrý je, že ty součástky se na tom skateu zase tak nemění, že oproti třeba jiným sportům, kdy se ten materiál strašně rychle vyvíjí, tak je vlastně docela vtipný, že na skatech se vlastně zjí na dřevěných už, já nevím, před desítky let, tracky jsou taky stejný a vlastně jako je to furt docela, docela, aktuální a vždycky jako jednou, dvakrát do roka tam dám něco, kdy tak na to trošku stavíme. Okay. Taky máme Cranes kanál, kde třeba už jsou fakt jako návody, jak si vyčistit ložiska, nalepit si grip a takový ty úplně jako, kde je to prostě fakt jako krok po kroku ukázaný. Ty jsi zmiňoval, že vlastně ty desky už jsou několik x let dřevěný. Slyšel jsi někdy o nějakých jako experimentech, že by třeba se snažili měnit ty materiály? Hele, já jsem testoval třeba karbonový skate. A, je, je to, teď, a je to... Teď to zní jako super, ale... A je, není to ono? Není no, protože jsme ho zlomili hned. Fá? No, že tak vlastně největší výhoda toho dřeva je to, že je pružný, i když ho zatížíš na více místech. Když to třeba prostě karbon, který je sice pevný, ale hrozně křehký. A jakmile prostě ty ho zašlápneš třeba na tailu a uprostřed a dáš tomu jakoby takový jako trošku flex jako na všechny strany, tak se prostě rozlítne. A to je u, jako u spousty dalších materiálů. A je to, jako, tyto těžký, no prostě zatím to vyhrává kanadský javor. To je stejně hustý. A myslíš, myslíš, že to teda jakoby, na dalších několik let bude zůstávat dřevěný? Děkuji. Hlavně aby ta inovace fungovala, tak by na tom museli jezdit ty nejlepší rajdři. Mm -hmm. A mně přijde, že ty nejlepší ani já, jako my nechceme měnit. Já jsem fakt spokojený s tím, co mám a nepotřebuji si zvykat na nic nového. No taky teda, kdybychom vzali ještě ten karbonový, tak jako když se ti rozlítne karbon, tak to asi není úplně bezpečná věc, ne? Jakože ty, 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 části ty se musí zasekávat úplně do celého těla. Jako to taky moc nebude, to jo. No, hele, záleží, no. <laughs> pojďme, pojďme, si říct trošku jakoby nesportovně, jaký máš teď třeba cestovatelský plány, protože cítím, jak jsi cestoval, já vím, že už jako ten svět začíná být otevřený relativně dlouho v uvozovkách, ale přece jenom musíš mít pořád deficit z toho cestování, tak máš, máš teď v plánu nějaký výlety jako vyloženě, ne, zatočením? My jsme s koukama strávili vlastně první tři měsíce roku v Kalifornii mm -hmm. a tam jsme to fakt objevili, že jsme jeli do národních parků a tak dále, takže jsem se docela nacestoval dopředu. A já vždycky hrozně říkám, že mi přijde úplně škoda, když v létě odjíždím z Prahy že když prostě jako zmizí lidi, jsou prázdniny a je hezky, tak prostě Praha je jako nejlepší místo, kde být. Takže já se pak nechám, až se všichni se vrátí do práce a nebudu mít dovolený a budu cestovat, až bude prázdno. Ještě když tam vidím ty fronty na letištích všude a tak, tak to já, tě to, já tě jsem spokojený no. a jak, jaký parky jsi třeba byl? Ještě byl, viděl, jsi Sekvoje? Protože já jsem teď třeba tři týdny zpátky poprvé v životě viděl Sekvoje a <laughs> v životě jsem nečekal, že by mě překvapilo, jak jak obrovský ten strom je a že jsem na to koukal fakt jak na nahou holku. Jo, jo. To zní trošku uchylně, dobře, jako by na nahou holku ne. Znáš docela vysoký holky. <laughs> <laughs> to je, ale jako byl to úletno. Viděl jsem sekvoje, byli jsme vlastně v Yosemitech a já jsem ještě našel nějaký nejvyšší tam. Uh, nicméně přišlo mi, že to kousek, šli jsme tam pěšky asi tři a půl hodiny, kluci mě úplně nenáviděli. A když jsme tam přišli, tak většina těch sekvojů byla schořila, že to má obrovské obrovský požár. Ježiš a byl tam jenom prostě obrovský vohořelý strom. Ale jako byl fakt velký. <laughs> to je, ono i vohořelý je to fascinující. Ale když jsme všichni byli jako, jako, hej sakra, fakt jsme se šli kvůli tomu tři a půl hodiny. <laughs> jo. Bali jsme se medvědů, prostě šil, jsme tam byli ještě vlastně v zimě a skoro fakt nikdo tam nebyl. Co zvláštní. Jeho, to, je... Medvěda bych tam nechtěl potkat. Ještě mi zkus říct, prosím tě, máš nějaký oblíbený místo v Kalifornii? něco, co, kam, se, kam se prostě, když přiletíš do Kalifornie, ty jsi tam nebylo určitě poprvé teď, ne. ne? Ne, ne, Ty nebyl jsi tam náhodou i na tom, uh, v tom tréninkovém centru? Jo, jo, já už jsem tam vlastně strávil docela dost času, když to tak bylo. možná, kdybych to jako poslepoval všechno dohromady, jsem tam možná jako strávil nejvíc času ze všech jako míst na světě, kromě Prahy. Fakt jo? Možná ano. Pak ještě Barcelona jsem hodně jezdil. A já nevím, tam jako spíš v LA mám takové jako místa, že celý ten den má proces, že ráno jsme vždycky chodili, chodili s klukama na Santa Moniku si zacvičit, pak jsme si jeli zaskejta do oblíbeného skateparku a spíš jsme to tak vždycky jako měnili a střídali. Tam je to právě super to, že je to tam jako máš hrozně moc na výběr, co dělat, že jo. Když, když říkáš, že máš takovýhle průběh tam v toho dne, máš, máš takový průběh třeba i v Praze, máš nějaký jako režim svůj, jakože vstáváš nějakou konkrétní hodinu, chodíš spát konkrétní hodinu, v průběhu toho dne máš jako rozplánovaný nějaké věci, nebo, nebo jedeš spíš spontánně? Jo, jako chodím spát chodím jako pravidelně, že já prostě jdu třeba jako ve 12, stávám v 8, skoro každý den se snažím, ale pak ty aktivity už mám taky hodně flexibilní. Že mě vlastně přestalo bavit ten koncept, že víš, že v úterý ve tři jdeš na trénink. No jasně. A spíš to tak jako upravu podle toho, jak se cítím, že když jsem nějaký den unavený, tak nejdu dělat nic a naopak, když se cítím, tak jsem schopný prostě jezdit, týci si zacvičit, jít na kolo a fakt to tak jako různě měním. Ono to chození spát a vstávání ve stejnou hodinu je úplně brutálně důležitý. Uh, jestli to takhle děláš dlouho, mě by zajímalo schválně, protože samozřejmě já to tak nedělám. Uh, jak moc ti to rozseká, když se třeba jdeš spát později hodně? Protože určitě se ti to... Rozseká, no a rozseká tě, mě rozseká spoustu věcí. Stačí, abych byl moc na počítači předtím, než jdu spát. Já nevím, máš hodinky, ne? Jak si to měříš určitě? No, snažím, snažím se na to nekoukat, jak spím. No, a pak já nevím, mi prostě trošku se napiješ, že v nějaký den a taky jako tě to rozseká totálně. Já ještě jsem takový, jako, já jím pravidelně, že fakt každý den snažím jít ve stejné doby. A fakt mám, ra, mám, rád, jako to, ne úplně řád všech aktivit, ale jako spaní, jídlo, to mám rád, když je pravidelný. Kolik týdně? To je bylo nějak pětkrát. Ty svačiny nejsou tak pravidelný, ale jako snídaně, v oběd, to večeře, to je důležité. Asi musím dostat do tvého levelu. Hele, ještě, ještě kdybychom se vrátili na chvíli k tomu cestování, tak ty jsi říkal, že jsi byl s klukama, máš plánu třeba i nějakou arnu s Natálkou? To jo, asi dáme Řecko, takový klasický. A to vy máte rádi, ne? že se tam vracíte? No, jo. jo a uvidíme v zimě, no. že přesně jak jsem říkal, že mi přijde, že jako zima je taková jako ideální, ideální doba pro mě, kdy cestovat, tak možná nějaký Japonsko, nebo já bych chtěl na Bali, protože tam můžu skejtovat i surfovat, to by bylo ideální. Uvidíme, kam nás to, kam nás to vyšlo ještě. No. Kdy jsi byl naposled surfovat? To, to, je hrozně dávno. Furt je ty zimě tady v Čechách za lodí vždycky, ale na to mi to jde aspoň. Jo, vím, byl jsem v tom, normálně ve Švýcarsku na umělý vlně, na tom, byl tam. Na tom Wave Garden. Ty se staví na Štvanici prej, akorát tam jsou nějaký... A tam je něco jiného, máš takový ten jako fakt obrovský, že máš obrovský bazén a půjští to vlny, který do tu jako set, no. Stojí to podle mě třeba šestku na hodinu, ale... <laughs> a chytil jsi tam teda aspoň za tu šestku něco? Jo, za, za šestku jsem si jednu vlnu a šel jsem pryč. <laughs> ne, a tam je brutální, co tam je zázemí pro sport, že přesně tam jako můžeš, seš v horách. Mm -hmm. A ten jeden den jsme surfovali, pak jsem šel večer skateovat a druhý den jsme šli na ledovec snowboardovat že, jako, ten je že nejlepší. To je můj sen prostě, jako je to nejlepší místo. To je, to je, docela, jako to bys mohl taky udělat takovýhle video, jakože 24 já jsem, hodin. Já si myslím, hodin. Si myslel, že, řekne, že bych mohl udělat takovýhle místo v Praze. No to bys klidně taky mohl, jakože to by mi nevadilo, jenom nevím, jak vychytáš ten ledovec, ale... Ale klidně, klidně, klidně to stihneš, tomu. zaserfuješ si na štvanici, že jo, na té vlně, pak si zas, zaskejtuješ ve skateparku a pak pojedeš do špindlu. Krát <laughs> to nebo Alpy. A špindlu taky dobré. Je budget version, <laughs> No a teď, teď bychom se měli podívat v nějakém kratším horizontu, co tě čeká. Tak máš tam nějaký plány zajímavý, krom, krom samozřejmě Red Bull Max Pool Party. Máme Pool Parties, potom vlastně, jak jsem mluvil o té exhibici, co děláme v Karlíně, vždycky u Kohoutu a u bufetu, tak chceme dělat něco podobného na střeše Lucerny. Takže to si taky Ty trošku bo. odpromuju, to by mělo být 12.8. Hustý. Takže to bude asi velký, pokud se to povede tak, jak chceme. A pak taky zopakujeme zase tu akci v Karlíně. Takže pro mě to letos je takový hodně jako, že jako normální jako akce, být mezi lidmi a tak a docela se na to těším. Kdo přišel s nápadem na tu Lucernu, to je jako mega cool, tohle. ale na střeše. Jo, to zní mega hustě, jo. A tak vlastně na střeše Lucerny se to děje hrozně moc, děje tam různé akce a tak dále. A líbilo, se, líbilo se jim, co jsme dělali v Karlíně. A asi jim přijde, že to střecha Lucerny zvládne, no, tak zjel, jo, jo. a oni vás oslovili teda. Jo. A ten, ten nějaký koncept toho je podobný, jako, jako, je, jako bývá v tom Karlíně. No, no, tak bude to bude, bude večka, dálka nebo transfer. Ne, ne, budou tam jako speciální překážky, bude to asi úplně něco jiného, ale ten koncept bude takový, že to bude prostě pár pozvaných jezdců, diváci a bude to taková jako víc jako show než přímo závod. Pustí, no tak to jsem mega zvědavý, já to mám chvilku po narozeninách, tak, to, <laughs> tak, tak, tam, tam, tam určitě budu. No tak já ti moc krát děkuju, bylo to přímo, a na co mě to viděl. Jo, taky. A držím palce a všechny ty projekty viděl teda.